Ahoj. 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 Takže my jsme si pro vás připravili video na 2 lži a 1 pravda. Každá z nás si připravila 10 otázek a na každou otázku jsou 3 odpovědi a z toho je 1 správná. A když neuhodneme tu správnou odpověď, tak každá z nás dělá 5 potřebů. Kromě té, co říkala tu otázku. Teoreticky. Tak, můžeme začít. Jo. Tak jo. Tak Peťo, začni. Tak moje první otázka je, jaká je moje nejoblíbenější barva? Za A modrá, za B žlutá, za C šedá. B žlutá. Jo. Kja. Počkej. Takže. Jaký je můj oblíbený seriál? Za A Ordinace v růžové zahradě, za B Doktoři zpočátku, za C Simpsonovi. Za A Ordinace. Počkej, jak bylo to Cčko? Simpsonovi. Jo, ordinace. Jo. Správně. Tak jo. Moje první otázka. Jaký je můj nejoblíbenější předmět ve škole? Za A tělocvik, za B výtvarka a za C fyzika. Takže fyzika to určitě nebude. No, aspoň nepočítaj. Počítáme asi. Já nevím. Tak si typněte. Výtvarka. Na tělocvik. Tak 5, že jo? Jo. No, počkej. Jedna, 3, 4, 5. Jo. Má 2 otázky. Jakého čiči jméno se mi nejvíc líbí? Za A Kristýna, za B Lucka, za C Nikola. Jo. No? Jo. Mhm. Takže. Kde bych chtěla bydlet? Za A v Praze, za B v Pardubicích, za C v Brně. Za A v Praze. Jo. Jo. Tak jo. A nevím, proč se tam krade, ale to je jedno. A ženská teďka. Jo, no. To nevadí. Tak jo. Jo. Teď mám vlastně já, že jo? Na řadu. Jo. Takže moje druhá otázka. Co bych si vzala na párty, jako na sebe, jako oblečení? Takže za A šaty, za B halenku a sukni a za C tričko nebo jako tričko a kalhoty. Halenku. Jo. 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 Takže máte tu vás. Jaké je moje nejoblíbenější město? Za A Jelova, za B Českobudice, za C Pardubice. To víš, první vždycky vítězí. Jo. Počkej. Jo. Tady. Jaký účes má s tím nejraději? Za A culík, za B rozpuštěné vlasy a za C sopánky. Řekla rozpuštěné. Jo. Jo. Jo, vlastně teď já, že jo. Tak já si tady škrtnu otázku. Tak dobře. Tak třeba tady. Moje třetí otázka je, kdo je moje nejoblíbenější kámoška? Za A Markéta Ptáčníků, za B Markéta Filipků, anebo za C Danča Matíků. Ne. Nebo Markéta Ptáčníků. No já jsem to. Jsi si to mohla myslet, viď? 3, 4, 5. Protože jak jste se dneska pohádali, tak jo, jste se vlastně nedělali. Dneska ne. Dneska jo. Dneska. Jo, stačí. Takže, co bych si koupila, kdyby jsem měla 10 000 korun? Za A skříň, za B oblečení, za C počítač. Oblečení. Jo. Tak. Jaká je moje oblíbená zpěvačka? Za A Lucie Vodáčková, za B Eva Farná, za C Lucie Bílá. Lucie Vodáčková. Jo. Jo.
Jo, tak A tady napsal místo Eva Farna S. Farna. Přestává. Takže moje čtvrtá otázka je, kam bych se chtěla podívat? Do Anglie, do Japonska nebo do Austrálie? Do Anglie. Na Austrálii. Teď je má pravdu. Jo. Tak proč tam nejedeš? Co pak já za to můžu? Ano. 3, 4, 5. Jo, můžeš. Máte Taky Tvoje pátá otázka. Jaká je moje nejoblíbenější písnička? Za B. Teda za A. Za mě těstým, za B. Neříkej mi baby, za C. Bomby. Neříkej mi baby, nejsem tvojí holčičkou. To vím. Takže, nevím, jaká je to otázka, to je A. Co ráda dělám ve volném čase? Za A. Chodím ven, za B. Učím se, za C. Maluji. Chodíš ven. Jo. Jo. Peťa, to jí nejlíp. Jo, počkej, vlastně teďko já tak jo, tak třeba tady. Co doma nejraději dělám? Koukám na televizi, čtu si, anebo poslouchám písničky ABC. No, je to po pořadě. Koukáš na televizi? Jo. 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 Já myslím, že nejdřív posloucháš písnička, ale to ne. No to jako to taky, ale hlavně je televize. Takže moje šestá otázka je, jaké písničky nejčastěji nebo nejraději poslouchám? Za A anglicky, za B česky, za C turecky. Za A anglicky. Jo. Jo, to je dobře. No já nevím. Aha. No, to já jsem ještě nedělala třepy. No, Ty jsem dobrá. Ne, nedělala. No, dobrý. Tak moje šestá otázka. Jo. Jaké jídlo mi nechutná? Za A niva, za B olivy, za C Houby. houby. Ne, olivy. Do prkínka. Tak Já jo, moje... vždycky, když mám houbu, taky spolu k tomu. Takže mi to ani nevadí. 4, 5. To bude s tebou těžko, jako když se opíráš. Já ne, ono to samo, oni ty ruce, víš? Co ti nechce dělat třepy, viď? Tak jo. Kde jsem nejradši? Za A. Doma? Za A. Doma. Za B venku. A nebo za C na balkoně, když ho nemáme, to je v pohodě. Doma. Jo. Jo. Takže moje sedmá otázka. Moje nejoblíbenější jídlo. Za A špagety, za B smažený sýr a za C žemlovka. Sejra. Sýra smažený Jo, sýr. to je dobře. Jo, já vím. Já taky. No, Cinča. Jaký je můj oblíbený předmět ve škole? Za A výtvarná výchova, za B hudební výchova, za C tělesná výchova. Ty vole. Peťa, to se neříká, budeš ty. Já nevím, asi těla. Taky to. Jo, to je správně. Jo. Já vím, já jsem Jo. borec. Jo, počkej, ty vlastně asi já, že... Já rozbalím otázky. jsem myslela, že nejdřív hudeb. No to taky, ale Jako jenom všechno. jednou týdně, takže že budeme zpívat Tak jo. cestu, takže No, to Třeba. to užijeme. třeba. Jaký je moje nejoblíbenější pití? Coca-Cola, Sprite nebo limonáda, jako malinová? Sprite. Jo. Ty jo, jsem dobrá. Veď? Jaké klučičí jméno se mi nejvíc líbí? Za A. Robert. Aha, taky. Za A Honza, za B Marty, za C John. Co jsi říkala? Ty takový. Jaký klučičí jméno se mi nejvíc líbí? Za A, asi takový Robert. To ani nebylo. No právě. Já nevím, asi C.
Já bych řekla Maty. Jo, Bra. má. Maty bra. Nevadí. Ne, A jenom Čte. Braps. to je, Brapec. to je ale i příjmený, víš. já nevím, Tak jo, počkej, teď se naštějte, nebo zpátky. Ne. jako 1, 2, 8, 3, 10, 4, 5. No, Ty jsem skončila. nevím. Počkej něco. Počkej, raz, Jo, oblíbený předmět ve škole, to už jsem měla, takže jaké je moje oblíbené číslo? Za A3, za B1, za C5. 3, 1, 5, jo? Jsi všechny. Dvojka nebo 5, takže 5 dál. 5. Jo, to je dobře. To není dobře. Já pohodě. Počkej, vlastně teď. Já, že? Proč? Tak jo. Už je to blbě, teďka to není, je to 5. Na jaký sport chodím nejradši? To asi holky budou vědět. Fotbal. Za A na fotbal, za B na hokej a za C na tenis. Sáčko. Jo! Vše. Jaká je moje My tam máme nejlepší Majcova, víte? A ještě 2 syny, ne? Jo! A z toho jeden je po tátovi a druhý je po mámě. Jo. Teď jo, můžeš. Jaké je moje nejoblíbenější pití? Za A Coca-Cola, za B limonáda, za C Sprite. Sprite. Sprite, Coca-Cola. Sprite. No to je dobře. Sprite je dobře? Jo. To je dobře. Takže. Jaké, co mám nejradši? Za A banán. Za B hrušku. A za Počkej, C melon. No tak jako banán a melon. Počkej, já jsem si tady vzala ten míček, co mi vrátila. Cože? Jako banán a melon to jde dohromady, ale jako já nevím. Já se nechám podat. Já bych typa ten banán. Asi jo, no. Melon. Hruška je správně, Aha. protože to je 2 věci. Banán i melon. To byly 2 správně. Ne, 1. hruška. Já ještě ne, protože jsem neviděla, kolik jsem jich udělala. Tak jo, vlastně teď konáš, jo. Jo. Počkej. Jo, já si tady musím škrtnout ten sport. Tak jo. Taky. To už jsem měla, to už taky. Tak jo. Za... Kolika to je otázka? 10. 9. 9. Já budu teď 10. pak. No čo, tak ty máš Jaký je teda- moje nejoblíbenější jídlo? Svíčková, rajská nebo koprová? Prvá. Jo. Prvá, jo. Tak to stalo to, co mě. A to nevadí. To je v pohodě, obě dvě jste to... Já jsem to věděla. Obě dvě jako- jste to věděli, jo? Jo. Mají ne. Obě. Takže moje poslední otázka. Nekecej. Hele, To neřeknu. No, hodem, povídej. můj nejoblíbenější předmět ve škole. Moje nejoblíbenější. Můj! Jo. Jaký je můj nejoblíbenější předmět ve škole? Tak, no. Za A hudební výchova, za B angličtina, za C matika. Hudební výchova nebo angličtina? Matika to nemůže. Matika tam propadá, tak to je v pohodě. Já taky. Nepropadám. Už ne? No vlastně já taky ne. Vlastně jo? Ne, Osm. 4.
No počkej. Nebo něco. Takže, Já bych řekla, že angličtina, protože jeden do Anglie. Teď musím. počkej, a hudebka? Ty říkáš hudebka? Jo. Angličtina je dobře. Ty. To nejadí, tak jo. 1 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a 8. Počkej, moje poslední otázka. Jo. Petra skončila a jdeme domů. To je skutečnost, kterou jsem psala včera večer. Nekecem. Novina. Tak, když jsem byla malá, čím jsem chtěla za A vírou, za B princeznou, za C tanečnicí. Tanečnic. Jo. Ne, Princeznou. Aha. 1 a 2 Jedna. a 3 Dvě. a 4 a 5. Pět. Počkat, teď moje poslední Karla. otázka, že jo? Tak jo, teď vám asi řeknu obvyklý čas, ve který stávám. ty vole, to má. Takže, v kolik hodin jsem dneska ráno vstávala? Ne večer, ale ráno. Dneska Jo. Takže za A 7:50. 7:50. No počkej, ještě jsem nedořekla. Za A 7:50. Za B v 8:00 a za C přes 30. 6:30. Jo. 7:50, aby si nestíhala. A v 8:00 to by jsem přišla pozdě. No. Tak, To je všechno. Ne. Konec. Konec. Našeho videa. A aha. mějte se hezky. Všechny pozdravujem. A A jestli máte prázdniny, tak si je pořádně užijte. jo, nám zítra začínají. Jo, A a budeme- se pořádně užil, protože A budeme jdeme na fotbal. jo, a Takže- budeme je mít až do středy? Jo. A ve A ještě čtvrtek taky si jdeme na nepřijme. výlet. Jo. Já jsem tam pochlábený. Jde. Škola. No jo, vlastně. Bereme fotky. Jo, to No je. tak jo. Tak, Tak. někdy Ahoj. příště.